Jmenuji se Boleslav Nitra, jsem ze Stonavy a je mi 60 let. Crossfit cvičím třetím rokem. Cvičím ho proto, abych si zlepšil kondici a baví mě na něm všestranně. Těm veterinárům by jsem doporučil crossfit velice, kvůli tomu, aby se vyhli cibulačním chorobám a zůstali aktivní i v pokročilejším věku. Ke crossfitu mě přivedla manželka, která mi domluvila první trénink a už jsem u toho zůstal. Koliere pro mě znamená pohodu, dobrou náladu a hodně pohodových lidí.